Že jsme u mě doma. Takže se rozlidí, tady jsme u Zdenka doma. U mě jako kdyby jako všechno, tady ležíme, víte jak na večer, to je zabitý. No takže serus, lidi, natáčíme to v jednu ráno, proto takhle mi teď to, já chraptím, proto já teď takhle šeptám. A prostě chtěli jsme natočit tenhle vlog a chtěl jsem jenom říct, že videa budou vycházet každý den a prostě budeme natáčet skeče, vlogy, challenge a streamy taky budeme natáčet, třeba na Mafii nebo takovýhle hry. A budeme ještě natáčet třeba Zítra nechte se připravit, budeme zítra dělat nějakou challenge, já, on, jasný, že budeme dělat challenge, pak uděláme třeba stream, dobrý, no, tak, víte, že já jsem si včera stál stream, přihlásil se tam, takže si mě klidně přidejte, jmenuji se tam Kokotek, 1211, sorry za to jméno, však nebylo obsazený, tak jsem si musel dát to, no, tak, to asi bude pro dnešní video všechno, tak. Takže já se s váma loučím, s tím styčinkou se s váma loučíme. Takže uvidíme se u příštího videa. Čau. Čau, bracho.